bude ze skupiny A, Robíci versus FC Santos. Si člověk zahraje fotbal se spoustou dobrých fotbalistů, že? Ale zase fakt, že hlídat Štajnýho, to je katastrofa, to se prostě nedá. Tak já bych řekl spíš naopak, že se špatně chodí přes míru Bosáka, protože sice v té hale už to není takový, ale na velkém hřišti pořád to omydlí. A... 2, 1, tak to bude ještě hodně zajímavé. Čekejte. Počkat. To je dobrý, jako tohle. Já jsem zvyklý na kameru. Já jsem sem přijel spíš jako maskot, ono to i možná bylo vidět. A vlastně jsem teď rád, že chodím. Co tam tu prdel dáš, ne? Ty porfé, prostě byla. Odpočíváš. No, už máte dvě hospody, viď, vole? No ne, hospody jsou ale stry, vole. Do obejváku k němu a podívat. No tak to je srdeční záležitost, protože tady mám plno kamarádů. Liberec, skvělý fotbal, skvělí lidi. Tohle se organizuje pro dobrou věc, Vítěžek jde správným směrem, což je vlastně i zadání našeho týmu, takže nám tahle akce nesmírně konvenuje. Zvířka Šísler s číslem 10, který střelil přední branku, takže tři má tím získávat Talent Stars Cibory. Jsem tady tak já nevím po šestý, ale po každý v jiném mančaftu, takže zřejmě se u nikoho neosvědčím. Díky. Ten turnaj má nějakou tradici a já se vždycky snažím, když mám čas sem prostě přijet, i když nehraju, tak vždycky za Petrem a za svýma kamarádama rád dorazím. Honem Rikmarsen. A mobilní telefon taky teda padá, takže losujeme. Záložník, zrovna jsem se netrefil, tak fajn. Krádek hraje v modrém, jak jsem říkal. Vyhrál jsem tady titul, zažil jsem tady skvělý spoluhráče a doteďka tady mám spoustu kamarádů. A s kým, to se dozvíme za chvilku.
byl jsem zase po dvou letech a výborná atmosféra a myslím si, že hlavně ta kvalita těch týmů se hodně zlepšila. Jo, mi se to líbilo, já si myslím, že třeba to finále to už bylo pěkně vyhecovaný.